Jak je to s tím odsunem? Tak já použiju něco ze své autopsie, takovou ilustraci, nebo respektive z autopsie své rodiny. Budu číst. Nejstarší syn z 10 dětí, Karel Černý. Za války v roce 1943 zavřen pro podezření z tisku protifašistických letáků ve škole. Dokopán tak, že s roztříštěnou kyčlí ležel pár dnů v nemocnici v Brně. Pak eskortován do Osvětimi, zahynul mlád. Když mluvíme o odsunu vlastně Němců, tak nevím, jestli třeba moje generace je to schopná posoudit nějakým realistickým a odpovídajícím způsobem. Já nejvíc vycházím z toho, co jsem alespoň slyšel od lidí, kteří to zažili, kteří zažili tu dobu, a třeba ze vzpomínek i mého tatínka nebo dědečka nebo právě tady těch strýců, kteří pamatují ty strýce, kteří zahynuli během toho protektorátu. Můj dědeček mě vždycky říkal, že si neumí představit, že o tom hluboce přemýšlel, jestli měli Němci odejít nebo neměli, ale že si neumí představit, jak by to bylo dál v tom 45. Že si to neuměl představit tehdy a neuměl si to představit ani 30 let poté. Tatínek mi říkal ty zkušenosti prostě, které zažili, kdy jako Češi byli degradováni úplně někam, Němci jimi hluboce opovrhovali, že prostě němečtí kluci je řezali v základní škole, jak mohli, kde mohli, a oni nemohli udělat nic, museli se dívat do země a přijímat všechna ponížení, všechny rány. Rodiče jim říkali, nesmíte se vzepřít, nesmíte ani nic říct, nesmíte nic, protože to je syn prostě toho a toho SSáka, když to uděláte, tak odvedou celou naši rodinu. Takže s tím odsunem, třeba konkrétně v Brně v tom 45., to bylo tak, že opravdu pro většinu českých lidí, kteří ten protektorát zažili a protrpěli, to byla věc naprosto evidentní. Pro mě samozřejmě je nesmírně zajímavý brněnský odchod Němců, který je vlastně dnes nazýván pochodem smrti. Já jsem se tím problémem zabýval v několika publicistických a dokumentárních věcech, takže jsem se snažil proniknout do literatury nejenom dobové, ale sledoval jsem, jak o tom píší Němci, jak o tom píší prostě čeští levičáci, jak o tom píší čeští pravičáci. A já třeba bych to ani pochodem smrti nenazval, přestože vlastně to byl jakýsi úděsný prostě případ. Já bych to nazval spíš takovým divokým, téměř zlovolným a zlobivým prostě exodem těch Němců, takovým divokým odsunem. Specifickým odsunem v rámci té postupimské konference, té postupinské dohody, protože musíme si uvědomit, že nejenom ti Němci byli odsunutí z tehdejšího Československa, že jo? Oni museli odejít z Maďarska, z Polska, ale samozřejmě také z Holandska, z Francie a tak dál, takže to byl celoevropský proces. Tak ale velmi specifickým je vlastně ten brněnský exodus, který třeba teď v literatuře je nazýván jako pochod smrti Němců z Brna směrem k Mikulovu. Já bych to při té veškeré tragédii, která se stala, asi pochodem smrti nenazval, protože podle mě, ačkoliv ten proces toho odchodu byl velmi živelný a byl i velmi zlomyslný, tak vlastně nebyl míněný jako pochod smrti, kde by měli ti Němci zahynout. Bylo to vlastně velice špatně zorganizovaný odsun a možná lidé dnes neví, že hlavně byly teda odsunutý děti, že jo, protože kluci, myslím, že od 14 do nějakých 50-60 let zůstávali na místě jako pracovní síly a byli soustředěni tady de facto v městských a mimo městských koncentračních táborech jako německé pracovní síly. Takže vlastně šli mladí kluci, děti, stařečkové, dědečkové němečtí a ženy, včetně zase od dětí, přes prostě nemocné a stařenky. No a v tom vlastně spočívala asi ta obrovská zlomyslnost, že během dvou dní byli vysláni na dalekou cestu, která vlastně nebyla zabezpečená jak potravinami, tak prostě nějakou lékařskou pomocí a tak dále. Prostě pěšky, když si představíme, že vzali stařenky,
které sotva došli do nejbližšího obchodu a museli prostě jít někam do Rakouska, tak už podle mě jenom ten psychický šok z toho, že museli opustit místo, kde prostě celý život žili s tím jejich zdravotním stavem, znamenal odsouzení k smrti. Tak takhle já se dívám na tu tragédii. Samozřejmě, že byly tam excesy, to se ví. Ví se vlastně, že u toho stáli i dělníci z tehdejší zbrojovky. Bizarní je v tom, že to byli titíž dělníci, kteří třeba vítali Adolfa Hitlera tady na náměstí Svobody, a titíž dělníci, kteří vyráběli, že jo, to německé střelivo, které fungovalo bezvadně. A možná právě v tom způsobu toho divokého a zlého odsunu, který proběhl velmi rychle, a vlastně drsným způsobem je také kus toho českého natyrelu, nebo spíš toho českého šovinismu, toho českého prostě nacionalismu a té české prostě msty zub za zub, oko za oko. Každopádně to mohlo proběhnout úplně jiným způsobem.